Ze začátku se mi jelo trošku složitěji, protože ty duny byly opravdu nepříjemný, protože jsem startoval už ani nevím kolikátej, prostě někde hrozně vzadu. Takže už to bylo strašně rozsekaný a ono, čím víc je rozsekaný ta velbloudí tráva, tak se s tím jako opravdu hůř jede. Ale to jsem tak nějak jako překonal všechno, pak jsem se dostal do, jakoby, si myslím, dostal do slušného tempa. A začal jsem hodně stahovat a já nevím, jestli jsem stáhnul 30 míst nebo kolik, takže byl jsem spokojený, no a pak mi to vzalo všechno, všechny iluze, ta moje technická závada, kdy vlastně mě zase ta motorka přestala jet. Prakticky jako když vám dojde benzín,